Ahoj, lidé dobří. Tady mám nachystáno. Hodlám upéct kakaové mafiny. Vezmu na to základní recept a akorát k tomu přidám kakao. Tak tady mám navážených 200 gramů hladké mouky. Přidám 100 gramů cukru. Tak, to je celé vážení, takže váhu můžu dát pryč. Přidám jeden prášek do pečiva. To bude stačit. Povrchovatá lžíce kaká. Trošinku soli. Jeden vanilkový cukr. A tyhle sypké věci spolu promíchnu. Vyklepnu dvě vajíčka. Měl by přijít malý kelímek jogurtu. A v našem krámku měli než velký. Tak to vemu na lžíce. Odhadem, jako kdyby jeden jogurt. No. Tak tam dám 3 vrchovatý lžíce. A nakonec přijde 6 lžic oleje. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak. A vymícháme těsto. Těsto mám vymíchané, tak teď ho budu plnit do těch košíčků. Na košíčky teď nasypu zdobení. Jdeme do trouby na 180, zhruba 15 minut. Tady máme hotové naše mafiny. V troubě byly přesně 15 minut. A z té dávky jich máme celkem
18. Dobrou chuť.